Při řešení příkladů z postivce a padouchy přijde velmi vhod takzvaná tabulka pravdivostních hodnot. Tabulka pravdivostních hodnot. Tabulku si jistě představit umíte, a teď co jsou to ty pravdivostní hodnoty. Tak, pravdivostní hodnota pouze říká, jestli daný výrok, z nějaký výrok, je pravdivý nebo nepravdivý, proto pravdivostní hodnota. Číselná hodnota je třeba jednička, dvojka, trojka, pravdivostní hodnota je buď pravda nebo nepravda. Takže třeba máme výrok, ani jeden z nás není padouch, tak to může být buď pravda, anebo nepravda. Mohli bychom také říci lež. Nepravda. No a my právě víme, že poctivci říkají pravdu, padouši nepravdu. No a máme jenom opravdu tyhle dvě možnosti. V matematice se často místo pravdy používá jednička, místo nepravdy nula, a my uvidíme velice brzo, proč je to velmi výhodné. No, ale zatím zůstaneme u toho pravda, nepravda, a pokusíme se použít tabulku pravdivostních hodnot k vyřešení tady toho příkladu, se kterým jsme se setkali tady, že? A Adam říká, Bedřich je padouch, a Bedřich říká, ani jeden z nás není padouch. Takže nakreslíme si tabulku. No a první dva sloupce budou nám právě říkat, jestli Adam je poctivec nebo padouch, a jestli Bedřich je poctivec nebo padouch. Kolik tady budeme potřebovat řádku. Teď máme, tím jsme se zabývali právě minule, kolik těch možností je. Teď máme Adama a Bedřicha. Máme dvě osoby, těch možností tedy bude 2x2, což je 4. Že? Takže buď můžou být oba dva poctivci. Adam i Bedřich je poctivec, což je vlastně tady ten první řádek, poctivec. Druhá možnost je, že Adam je poctivec a Bedřich je padouch. Další možností je, že Adam je padouch a Bedřich poctivec. Adam je padouch a Bedřich poctivec. No a poslední možností, čtvrtou, je, že oba dva jsou padouši. Adam je padouch a Bedřich je také padouch. No a dále nás bude zajímat to, jestli je pravda nebo nepravda to jejich tvrzení. Takže máme tvrzení Adama, tvrzení A, a pak máme tvrzení Bedřicha. No a do těch jednotlivých políček tady zapíšeme, jestli jsou ta tvrzení pravdivá nebo nepravdivá. Tak. A Adam říká, že Bedřich je padouch. No a kdy to tvrzení je pravdivé? Bedřich je padouch. Takže když se podíváme tady ve druhém a čtvrtém řádku, je Bedřich padouch. Tady a tady. Takže tehdy je to tvrzení pravdivé. Tady je to tvrzení pravdivé a ve čtvrtém řádku je to tvrzení taky pravdivé. Tvrzení Bedřich je padouch bude pravdivé, když je Bedřich padouch, to je celkem logické. No a nepravdivé bude, když je Bedřich poctivec. Takže tady je to nepravda v prvním řádku a ve třetím řádku. Teď se podíváme na tvrzení Bedřicha. Bedřich říká, ani jeden z nás není padouch. Což je to stejné, jako oba dva jsme poctiví. Je to pravdivé jenom v tom prvním řádku, když je Adam i Bedřich poctiví, čili ani jeden z nich není padouch. Tehdy je to pravda. V všech ostatních případech, jak vidíme, je alespoň jeden z nich padouch, buď Bedřich, nebo Adam, nebo oba, čili to tvrzení je nepravdivé. To tvrzení můžeme označit jako nepravda. Nepravda. A to je to tedy ve druhém, třetím i čtvrtém řádku, je to nepravda. Tak. A teďka musíme si uvědomit to, že když je Adam poctivec, tak musí říkat pravdu. Takže nám musí vlastně korespondovat to Adamová poctivost s tím jeho tvrzením. Třeba v prvním řádku vidíme, že je poctivec, ale říkal by nepravdu. Je poctivec, ale říkal by nepravdu, a to nejde. Proto tento řádek nemůže být správným řešením. Ve druhém řádku je poctivec a říká pravdu. Poctivec a říká pravdu, to je v pohodě. Bedřich je padouch a říká nepravdu. To je taky správně, takže druhý řádek vyšel. Když se podíváme dál, tak máme Adama padoucha a Bedřicha poctivce. Vidíme, že Adamovo tvrzení je nepravda, takže by to klidně mohlo být. Padouch říká nepravdu, je v pohodě, jenže Bedřich je poctivec
a říkal by nepravdu. To přece nemůže. Bedřich nemůže říkat, poctivec nemůže říkat nepravdu. Takže toto třetí řádek taky nepřichází v úvahu. Na poslední možnost je, že by byly oba dva padouši, ale jak vidíme, Adamovo tvrzení by v tomto případě bylo pravdivé, takže nemůže být padouch. Takže ani toto tvrzení nesedí. Pak tedy vychází nám, že jediná možnost je ta, že Adam je poctivec a Bedřich padouch. To nám vyšlo i když jsme to řešili poprvé a v minulém videu. No, tohle to byla docela dobrá metoda. Je to jednodušší v tom, že vlastně jenom porovnáváme vzory. Vidíme, že Adam je poctivec, tak jeho tvrzení musí být pravda. Bedřich je padouch, tak jeho tvrzení musí být nepravda. A nevýhoda byla ale v tom, že jsme se docela dost upsali, protože jsme musel, podívejte se, kolikrát jsem musel psat slovo poctivec, pravda, nepravda, padouch. A proto právě je velice užitečná symbolika, o které jsme mluvili, že pravdu značíme jedničkou, nepravdu nulou, tím bych se hodně ušetřil. A my víme, když je poctivec, tak můžeme si označit také právě o danou poctivost dané osoby také jako pravdivostní hodnotu. Pokud je Adam poctivec, tak ho můžeme označit jedničkou, a pokud je padouch, tak ho můžeme označit nulou, protože říká nepravdu. Pak porovnáváme jenom jednička nuly. Já to ukážu na konkrétním příkladu, to znamená tady tomto. Jak bychom řešili to stejné pomocí tedy pomocí symboliky, což bylo mnohem rychlejší. Takže zase si uděláme čtyři sloupce, které budeme potřebovat. Tak, no, začínáme Adamem a Bedřichem. Jaké jsou možnosti? Takže když jsou oba dva jsou poctivci, tak je můžeme označit jako jedna jedna. Říkají pravdu, kterou značíme právě jedničkou. Pak je možnost, že Adam je poctivec a Bedřich padouch. Další možnost je, že Adam je padouch a Bedřich poctivec. A poslední možnost je, že oba dva jsou padouši. Teďka, místo tvrzení Adama napíšeme pouze T jako tvrzení a do závorky dáme, že to tvrzení Adama. A v poslední sloupec bude pro tvrzení Bedřicha, TB. No a podíváme se zase na jejich pravdivostní hodnoty. A když se ještě podíváme na to, co říkali, Adam říkal, Bedřich je padouch. Bedřich je padouch. To je to stejné, jako kdybychom říkali, že teda Bedřich má mít pravdivostní hodnotu 0. Je to nepravda, Bedřich je padouch. Takže to tvrzení je pravdivé jenom v těch případech, v těch řádcích, kde B je 0. Je to stejné, jako když jsme tady v té předchozí tabulce říkali, že to tvrzení je pravdivé, když je Bedřich padouch. Vlastně jsme v těch řádcích, kde bylo napsané padouch oranžově, tak jsme napsali pravda zeleně. Tak tady je to, děláme úplně to stejné, akorát vyvážeme nuly a jedničky. Toto je to vlastně, nás zajímá tedy, kdy je Bedřich padouch, je to tvrzení pravdivé, a kdy je poctivec, čili kdy má jedničku, je to tvrzení nepravdivé. A co říká Bedřich? Bedřich říká, tvrzení je tady, ani jeden z nás není padouch. Ani jeden z nás není padouch. A stejně jako v předchozí tabulce, se podíváme, kde je to tvrzení pravdivé. Ani jeden z nás není padouch, pravdě jenom v tom prvním řádku. Když jsou oba dva jsou poctiví, tak ani jeden z nich není padouch. A ve všech ostatních případech je to nepravda. Že zase můžeme uvažovat úplně stejně jako v té předchozí tabulce, jenom využíváme jednička a nuly místo slov pravda a nepravda, poctivec a padouch. No a teď vidíme, jak je užitečné to, že jsme nahradili ty slova, znaky, navíc máme pro poctivce a pravdu máme stejný symbol. A proč je to užitečné? Protože my jenom hledáme, kdy se teďka jakoby ty první dvě políčka v naší tabulce, které nám značí poctivost z těch dvou lidí, shodují s dalšími dvěma políčky, kde máme ty pravdivostní hodnotu jejich výroku. Když máme 1, 1 a 0, 1, tak to být nemůže. Tady ta jednička a 0, to nejde, protože Adam byl poctivec a říkal by nepravdu. Naopak ve druhém řádku vidíme, že ten je v pohodě. Máme 1, 0, 1, 0. To sedí. Adam je poctivec, říká pravdu, Bedřich je padouch, říká nepravdu. První řádek nejde, třetí řádek taky nejde, protože máme 0, 1 a tady máme 0, 0. Takže to není možné. A podobně ve čtvrtém řádku máme 0, 0 a 1, 0, taky to není možné. To by vlastně tady problém s tou 0 a 1, kdyby Adam byl padouch, ale říkal by pravdu. Takže pomocí tabulky pravdivostních hodnot je řešení velice jednoduché. Dá se opravdu jenom o porovnávání obrazů a vzorů, kdy máme tedy
Adama, když se dvě osoby vyjádříme pomocí pravdivostních hodnot a jejich tvrzení pomocí pravdivostních hodnot a tvrzení dané osoby se musí shodovat s pravdivostní hodnotou dané osoby, čili poctivec říká vždycky pravdu, padouch říká vždycky nepravdu a to je to základní pravidlo.